Archetypy a symboly. Řeč duše. Švýcarský psychiatr Carl Gustav Jung se zajímal o způsob, jakým symboly a běžné mýty prostupují naše myšlení na vědomé i podvědomé úrovni. Jung zpočátku spolupracoval s kolegou psychoanalytikem Sigmundem Freudem, který ve svém díle Výklad snů z roku 1899 přikládal význam opakujícím se tématům a motivům v lidských snech a snažil se pochopit jejich význam pro psychiku subjektů a jejich duševní pohodu. Jung a Freud se však později vydali odlišnými cestami, přičemž první z nich nesouhlasil s Freudovým důrazem na vliv biologických faktorů, jako je libido na chování a osobnost. Místo toho se Jung zabýval oblastmi mysli, které tvoří psychiku a způsobem, jakým se vzájemně ovlivňují. Rozlišoval personu neboli obraz sebe sama, který prezentujeme světu, od našeho stínu, který může být tvořen skrytými úzkostmi a potlačenými myšlenkami. Jung si také všiml vztahu mezi naším osobním nevědomím, které obsahuje osobní vzpomínky a myšlenky jednotlivce, a kolektivním nevědomím, což je soubor vzpomínek a myšlenek, které jsou společné celému lidstvu. Společné koncepty, které Jung popsal jako archetypy, prostupují kolektivním nevědomím a objevují se jako témata, postavy v našich snech a vynořují se v naší kultuře. Například v mýtech, v knihách, filmech a obrazech. Jung se domníval, že nejednotnost myšlenek v osobním podvědomí a vědomí může vytvářet vnitřní konflikty, které mohou vést k určitým osobnostním rysům nebo úzkostem. Takové vnitřní konflikty lze podle Junga vyřešit tím, že se potlačené myšlenky dostanou do vědomí a člověk se jim přizpůsobí, místo aby je zničil, čímž se vytvoří stav vnitřní harmonie, a to prostřednictvím procesu známého jako individuace. Osobní nevědomí. Osobní nevědomí obsahuje vzpomínky, kterých si nejsme vědomi a které stále máme často v důsledku potlačení. Jelikož existujeme ve vědomém stavu, nemáme k osobnímu nevědomí přímý přístup, ale vynořuje se v našich snech nebo v hypnotickém stavu regrese, ve vizích a v meditaci. Kolektivní nevědomí. Kolektivní nevědomí je klíčem k Jungovým teoriím mysli, protože obsahuje právě archetypy. Jung předpokládal, že se nerodíme jako tabula rasa, tedy čistá deska, a nejsme ovlivňováni pouze prostředím, jak se domníval anglický filozof John Locke, ale že se každý z nás rodí s kolektivním nevědomím. To obsahuje soubor společných vzpomínek a myšlenek, s nimiž se můžeme všichni ztotožnit, bez ohledu na kulturu, do níž jsme se narodili, nebo na dobu, v níž žijeme. Prostřednictvím kolektivního nevědomí nemůžeme komunikovat, ale některé stejné myšlenky, včetně archetypů, rozpoznáváme vrozeně. Například mnoho kultur nezávisle na sobě pěstovalo podobné mýty, které obsahují podobné postavy a témata, jako je například stvoření vesmíru. Archetyp. Jung si všiml, že v kolektivním nevědomí existuje řada archetypů, které můžeme všichni rozpoznat. Archetyp je modelový obraz osoby nebo role a zahrnuje mimo jiné postavu matky, otce, moudrého starce, klauna nebo žolíka. Například postava matky má pečovatelské vlastnosti, je spolehlivá, soucitná. Všichni máme o roli nebo postavě matky podobné představy a vnímáme ji napříč kulturami i v našem jazyce. Například výraz matka příroda. Persona. Jung si všiml, že každý z nás má na rozdíl od svého vnitřního já svou personu, tedy identitu, kterou chce prezentovat ostatním. Latinský termín, který může označovat buď osobnost člověka v masku herce, použil záměrně, protože persona může být konstruována z archetypů v kolektivním nevědomí nebo může být ovlivněna představami o sociálních rolích ve společnosti.
Například otec si může osvojit rysy, které považuje za typické pro otce, například vážnost nebo disciplinovanost, spíše než ty, které odráží jeho skutečnou osobnost. Studie Filipa Zimbarda o sociálních rolích ve vězení z roku 1971 dále ukázala, jaký vliv má naše role na naši osobnost. Lidé, kterým byla přidělena určitá role, například role vězeňského dozorce, se často chovají tak, jak by očekávali, že se bude chovat někdo v jejich roli. Vzhledem k tomu, že persona není skutečným odrazem našeho vědomí, ale spíše idealizovaným obrazem, o který lidé usilují, může přílišné ztotožnění s personou, tedy s naší rolí, vést k vnitřním konfliktům a potlačení vlastní individuality, což lze podle Junga vyřešit individualizací. Archetyp stínu. V nejhlubším slova smyslu je stín neviditelný saurijský ocas, který za sebou člověk stále táhne. Opatrně amputovaný se stává léčivým hadem mystérií. Tak uvádí Carl Jung v knize Integrace osobnosti. Archetyp stínu se skládá především z těch prvků nás samých, které považujeme za negativní. Tuto stránku svého já neukazujeme okolnímu světu, protože může být zdrojem úzkosti nebo studu. Stín může obsahovat potlačené myšlenky nebo představy, které nechceme integrovat do své vnější osobnosti. Ale ty je třeba vyřešit, abychom dosáhli individuace. Může však obsahovat i pozitivní rysy, jako jsou domnělé slabosti, například empatie, které nemusí zapadat do tvrdosti, kterou chce člověk prezentovat jako součást své osobnosti. V literatuře je stín často prezentován jako zlotřilá postava, například had v Rajské zahradě nebo knize Džunglí. Jung si také všiml, že Hyde, v něhož se doktor Jekyll promění, představuje stín postavy v novele Roberta Louis Stevensona Podivný případ doktora Jekylla a pana Hyda z roku 1886. Archetyp anima a animus. Anima u mužů nebo animus u žen představuje opačné pohlaví než já člověk. Když si člověk vytvoří genderovou identitu, například identitu muže, potlačuje aspekty své osobnosti, které by mohly být považovány za ženské, například empatii v sociálních situacích, i když tyto rysy tvoří součást pravého jednotného já, jsou před naší osobou zadržovány a jsou reprezentovány v podobě ženského archetypu anima u mužů nebo mužského archetypu animus u žen. Anima a animus jsou idealizované představy o muži nebo ženě, které se vynořují z kolektivního nevědomí ve snech a utváří naše představy o opačném pohlaví. S přibývajícím věkem se díky nim dostáváme do kontaktu s aspekty naší osobnosti potlačenými během formování pohlavní identity. Například muž může po rozvoji své mužské osobnosti dovolit, aby se více projevila jeho empatie. Archetyp moudrého starce. Moudrý stařec představuje díky svému věku a křehkosti sílu klidného rozjímání při nedostatku fyzické zdatnosti. Moudrý stařec díky klidnému přemýšlení předvídá budoucnost a nabízí vedení v neklidných časech. Moudrý stařec je prorocký archetyp a v příbězích se často objevuje jako čaroděj, například Gandalf v Pánu prstenů Tolkiena. Velká matka. Archetyp velké matky stělesňuje idealizované vlastnosti postavy matky. Je starostlivá, soucitná, spolehlivá a milující a stejně jako modrý stařec může na požádání nabídnout vedení. V literatuře velkou matku často stělesňuje lidová postava kmotřičky Víly. Další archetypy. Lze rozeznat mnoho dalších archetypů, jejich v podstatě nekonečné množství, které mají nevylučující se vlastnosti a které mohou být v různé míře zastoupeny více archetypy. Mezi další archetypy patří například kouzelník, dítě, tvůrce, pečovatel. Neexistuje žádný konečný seznam archetypů, můžete si je nakonfigurovat z libovolného počtu abstraktních rolí nebo kategorií. Jen musí být v souladu se svými antitypy, nebo chcete-li archetypy. Neexistují dobré nebo špatné archetypy, pouze se navzájem vyvažují. Spochybňují nebo podněcují změnu druhého.
Jako had v rajské zahradě, závistivá čarodějnice již činy uvedou do pohybu události, které přivedou prince do společenství s princeznou. Individualizace. Jung se domníval, že tím, že si osvojíme vlastnosti archetypů z kolektivního nevědomí, potlačujeme ty vlastnosti svého pravého já, které archetypů neodpovídají. Tvrdil, že abychom dosáhli individuace a realizovali své pravé já, musíme tyto vlastnosti spíše než potlačovat, integrovat. Tím, že jim dovolíme, aby se vynořili ze stínu a koexistovali s vlastnostmi ega, neboli pravého já. Analytičtí psychologové mohou tuto integraci nebo individuaci podporovat prostřednictvím terapie zahrnující volné asociace. Člověk a jeho symboly. Kniha Carla Gustava Junga o symbolech. V jeho vlastních slovech. Symbolem nazýváme termín, jméno nebo dokonce obraz, který je sice v každodenním životě známý, ale kromě běžného a zřejmého významu má i specifické konotace. Naznačuje něco nejasného, neznámého nebo nám skrytého. Slovo nebo obraz je tedy symbolický, když naznačuje něco víc než svůj zřejmý a bezprostřední význam. Má širší nevědomý aspekt, který není nikdy přesně definován nebo plně vysvětlen. Nelze ani doufat, že se ho podaří definovat nebo vysvětlit. Když mysl zkoumá symbol, je vedena k myšlenkám, které leží mimo dosah rozumu. Kolo může vést naše myšlenky k představě božského slunce, ale v tomto bodě musí rozum přiznat svou neschopnost. Člověk není schopen definovat božskou bytost. Když se všemi svými intelektuálními omezeními nazýváme něco božským, dali jsme tomu pouze jméno, které se může opírat o víru, ale nikdy o faktické důkazy. Protože existuje nespočet věcí, které jsou mimo dosah lidského chápání, neustále používáme symbolické termíny k vyjádření pojmů, které nedokážeme definovat ani plně pochopit. To je jeden z důvodů, proč všechna náboženství používají symbolický jazyk nebo obrazy. Toto vědomé používání symbolů je však pouze jedním z aspektů velmi důležité psychologické skutečnosti. Člověk vytváří symboly také nevědomě a spontánně v podobě snů a vizí. Není snadné tento bod pochopit, je však třeba jej pochopit, chceme-li se dozvědět více o způsobech, jakými funguje lidská mysl. Člověk, jak si uvědomíme, když se na chvíli zamyslíme, nikdy nic plně nevnímá a nic zcela nechápe. Může vidět, slyšet, dotýkat se a ochutnávat, ale to, jak daleko vidí, jak dobře slyší, co mu říká hmat a co ochutnává, závisí na počtu a kvalitě jeho smyslů. Ty omezují jeho vnitřní vnímání okolního světa. Pomocí vědeckých přístrojů může částečně kompenzovat nedostatky svých smyslů. Například může rozšířit rozsah svého vidění pomocí dalekohledu nebo svého sluchu pomocí elektrického zesílení. Ani ty nejdokonalejší přístroje však nedokážou víc než přiblížit vzdálené nebo malé předměty na dosah jeho očí nebo zlepšit slyšitelnost slabých zvuků. Bez ohledu na to, jaké přístroje používá, v určitém okamžiku dosáhne hranice, za kterou vědomé poznání nemůže projít. Obecně platí, že nevědomý aspekt jakékoliv události se nám zjevuje ve snech, kde se neobjevuje jako racionální myšlenka, ale jako symbolický obraz. Z historického hlediska to bylo právě studium snů, které psychologům poprvé umožnilo zkoumat nevědomý aspekt vědomých psychických událostí. Vědomí člověka se vyvíjelo pomalu a pracně v procesu, který trval nevídaně dlouho, než dosáhl civilizovaného stavu. A tento vývoj není zdaleka dokončen, neboť rozsáhlé oblasti lidské mysli jsou stále zahaleny temnotou. To, co nazýváme psychikou, není v žádném případě totožné s naším vědomím a jeho obsahem. Vědomí je velmi čerstvým výdobytkem přírody a stále se nachází ve stavu experimentu. Je křehké, ohrožené specifickými nebezpečími a snadno zranitelné. Jak si všimli antropologové, jedním z nejčastějších duševních vyšinutí, k nímž dochází u primitivních lidí, je to, čemu se říká ztráta duše. Což znamená, jak název napovídá, nápadné narušení nebo odborněji řečeno odloučení vědomí. U těchto lidí
jejíž vědomí je na jiném stupni vývoje než naše, není duše nebo psychika pociťována jako celek. Mnozí primitivové předpokládají, že člověk má kromě své vlastní duše i takzvanou duši keře a že tato duše keře je vtělená do divokého zvířete nebo stromu, s nímž má lidský jedinec jakousi psychickou identitu. Je nepochybné, že ani na úrovni, kterou nazýváme vysoce rozvinutou civilizací, nedosáhlo lidské vědomí dosud rozumného stupně kontinuity. Je stále zranitelné a náchylné k roztříštění. Tato schopnost izolovat část své mysli je totiž cennou vlastností. Umožňuje nám soustředit se v daném okamžiku na jednu věc a vyloučit vše ostatní, co by si mohlo nárokovat naši pozornost. Je však velký rozdíl mezi vědomým rozhodnutím oddělit a dočasně potlačit část své psychiky a stavem, kdy k tomu dochází spontánně, bez vědomí a souhlasu člověka a dokonce proti jeho záměru. To první je civilizovaný úspěch, to druhé primitivní ztráta duše, nebo dokonce patologická příčina neurózy. Obecnou funkcí snů je snaha o obnovení psychické rovnováhy prostřednictvím snového materiálu, který jemným způsobem obnovuje celkovou psychologickou rovnováhu. To je to, co nazýváme komplementární nebo kompenzační úlohou snů v naší psychické struktuře. Vysvětluje to, proč se lidem, kteří mají nerealistické představy nebo o sobě mají příliš vysoké mínění, nebo kteří si dělají velkolepé plány neúměrné svým skutečným schopnostem, zdají sny o létání nebo pádu. Sen kompenzuje nedostatky jejich osobnosti a zároveň je varuje před nebezpečím v jejich současném směřování. Pokud varování snu nedbají, mohou je vystřídat skutečné nehody. Oběť může spadnout ze schodů nebo se jí může stát dopravní nehoda. V zájmu duševní stability a dokonce fyziologického zdraví musí být nevědomí a vědomí integrálně propojeny a pohybovat se tak po paralelních liniích. Pokud jsou od sebe odděleny nebo disociovány, dochází k psychickým poruchám. V tomto ohledu jsou snové symboly základními nositeli poselství od instinktivních k racionálním částem lidské mysli a jejich výklad obohacuje chudobu vědomí tak, že se znovu učí rozumět zapomenutému jazyku instinktu. Čtyři funkční typy odpovídají zřejmým způsobům, jimiž vědomí získává orientaci na skutečnost. Pocit, to je smyslové vnímání, vám říká, že něco existuje. Myšlení vám říká, co to je. Pocit vám říká, zda je to příjemné nebo ne. A intuice vám říká, odkud to pochází a kam to směřuje. Stejně jako lidské tělo představuje celé muzeum orgánů, z nichž každý má za sebou dlouhou evoluční historii, měli bychom očekávat, že podobným způsobem je organizována i mysl. Nemůžeme být produktem bez historie o nic víc než tělo, v němž existuje. Pod pojmem historie nemám na mysli skutečnost, že mysl se buduje vědomým odkazováním na minulost prostřednictvím jazyka a dalších kulturních tradic. Mám na mysli biologický, prehistorický a nevědomý vývoj mysli archaického člověka, jehož psychika byla ještě blízká psychice zvířete. Tato nesmírně stará psychika tvoří základ naší mysli, stejně jako struktura našeho těla vychází z obecného anatomického vzorce savce. Zkušené oko anatoma či biologa nachází v našich tělech mnoho stop tohoto původního vzoru a zkušený badatel mysli může podobně vidět analogie mezi snovými obrazy moderního člověka a produkty primitivní mysli, jejími kolektivními obrazy a mytologickými motivy. Archetyp je tendence vytvářet taková zobrazení motivů, zobrazení, která se mohou v detailech velmi lišit, aniž by ztratila svůj základní vzor. Existuje například mnoho reprezentací motivu nepřátelských bratří, ale samotný motiv zůstává stejný. Jsou totiž instinktivní tendencí, stejně výraznou jako impuls ptáků stavět hnízda nebo mravenců vytvářet organizované kolonie. To, co správně nazýváme instinkty, jsou fyziologické pudy a jsou vnímány smysly. Zároveň se však projevují také ve fantaziích a často svou přítomnost odhalují pouze symbolickými obrazy. Tyto projevy nazývám archetypy. Jsou bez známého původu a reprodukují se v kterékoliv době nebo v kterékoliv části světa.
Například mýtus o univerzálním hrdinovi vždy odkazuje na mocného muže nebo bohočlověka, který přemáhá zlo v podobě draků, hadů, netvorů, démonů a podobně a který osvobozuje svůj lid od zkázy smrti. Vyprávění nebo rituální opakování posvátných textů a obřadů a uctívání takové postavy pomocí tanců, hudby, chvalospěvů, modliteb a obětí uchvacuje diváky numinózními emocemi, jakoby magickými kouzly a povznáší jedince ke ztotožnění s hrdinou. To, co nazýváme civilizovaným vědomím, se postupně oddělilo od základních instinktů. Tyto instinkty však nezmizely. Pouze ztratili kontakt s naším vědomím a jsou tak nuceny prosazovat se nepřímo. Může to být prostřednictvím fyzických příznaků v případě neurózy nebo prostřednictvím příhod různého druhu, jako jsou nevysvětlitelné nálady, nečekaná zapomnětlivost nebo chyby v řeči. Člověk rád věří, že je pánem své duše. Dokud však není schopen kontrolovat své nálady a emoce nebo si uvědomovat nesčetné tajné způsoby, jimiž se nevědomé faktory vkrádají do jeho opatření a rozhodnutí, rozhodně není svým vlastním pánem. Tyto nevědomé faktory vděčí za svou existenci autonomii archetypů. Moderní člověk se chrání před viděním vlastního rozpolceného stavu systémem přihrádek. Určité oblasti vnějšího života a svého vlastního chování drží jakoby v oddělených šuplících a nikdy je vzájemně nekonfrontuje. Když se lékařský psycholog zajímá o symboly, zabývá se především přirozenými symboly, na rozdíl od symbolů kulturních. Ty první jsou odvezeny z nevědomých obsahů psychiky a proto představují obrovské množství variací na základní archetypální obrazy. V mnoha případech je lze ještě vystupovat až k jejich archaickým kořenům, to je k představám a obrazům, s nimi se setkáváme v nejstarších záznamech a v primitivních společnostech. Kulturní symboly jsou naproti tomu ty, které byly používány k vyjádření věčných pravd a které se stále používají v mnoha náboženstvích. Prošly mnoha proměnami a dokonce dlouhým procesem více či méně vědomého vývoje a staly se tak kolektivními obrazy, které civilizované společnosti přijaly. Je nezbytné si tento bod uvědomit. Moderní člověk je ve skutečnosti zvláštní směsicí vlastností získaných během dlouhých věků jeho duševního vývoje. Funkce vytváření symbolů v našich snech je tedy pokusem přivést původní lidskou mysl do pokročilého nebo diferencovaného vědomí, kde nikdy předtím nebyla a kde tedy nikdy nebyla podrobena kritické sebereflexi. V dávných dobách totiž tato původní mysl tvořila celou osobnost člověka. Jak se vyvíjelo jeho vědomí, tak jeho vědomá mysl ztratila kontakt s částí oné prvotní psychické energie. A vědomá mysl tuto původní mysl nikdy nepoznala, neboť byla vyřazena v procesu vývoje samotného diferencovaného vědomí, které jediné si ji mohlo uvědomovat. Přesto se zdá, že to, co nazýváme nevědomím, si uchovalo primitivní vlastnosti, které tvořily součást původní mysli. Právě na tyto vlastnosti neustále odkazují symboly snů, jako by se nevědomí snažilo vrátit zpět všechny staré věci, od kterých se mysl během vývoje osvobodila. Iluze, fantazie, archaické formy myšlení, základní instinkty a tak dále. Tím se vysvětluje odpor, ba dokonce strach, který lidé často pociťují, když se chtějí přiblížit k nevědomým záležitostem. Tyto relikty nebo reliktní obsahy nejsou pouze neutrální nebo lhostejné, naopak jsou tak silně nabité, že jsou často více než jen nepříjemné. Mohou vyvolat skutečný strach, čím více jsou potlačovány, tím více se šíří celou osobností v podobě neurózy. Náš intelekt vytvořil nový svět, který ovládá přírodu a osídlil ho monstrózními stroji. Ty jsou pak nesporně užitečné, že nevidíme ani možnost, jak se jich zbavit, ani možnost, že bychom jim byli podřízeni. Člověk je povinen následovat dobrodružné podněty své vědecké a vynalezavé mysli a obdivovat se svým velkolepým úspěchům. Zároveň jeho genius projevuje podivuhodnou tendenci vynalézat věci, které jsou stále nebezpečnější, protože představují stále lepší a lepší prostředky k hromadné sebevraždě. Už neexistují žádní bohové, které bychom mohli vzývat na pomoc.
Velká světová náboženství trpí stále větší chudokrevností, protože užitečná numina utekla z lesů, řek a hor i od zvířat a bohové zmizeli do podzemí v nevědomí. Tam si namlouváme, že vedou potupnou existenci mezi pozůstatky naší minulosti. Náš současný život ovládá bohyně rozum, která je naší největší a nejtragičtější iluzí. S pomocí rozumu, jak sami sebe ujišťujeme, jsme zvítězili nad přírodou. Vím, co by řekli buddhisté, kdyby lidé následovali ušlechtilou osmidílnou stezku dharmy, učení, zákona a měli pravdivý vhled do sebe sama, všechno by šlo dobře. Křesťané nám říkají, že kdyby lidé jen věřili v Boha, měli bychom lepší svět. Racionalista trvá na tom, že kdyby lidé byli inteligentní a rozumní, všechny naše problémy by byly zvládnutelné. Potíž je v tom, že ani jeden z nich nedokáže tyto problémy vyřešit sám. Křesťané se často ptají, proč jim Bůh nepromlouvá, jak se věří, že to dělal v dřívějších dobách. Když takové otázky slyším, vždy si vzpomenu na rabína, kterého se ptali, jak je možné, že v dáných dobách se Bůh lidem často ukazoval, zatímco dnes ho nikdo nikdy nevidí. Rabín odpovídá, v dnešní době už není nikdo, kdo by se dokázal dostatečně sklonit. Tato odpověď uhodila hřebíček na hlavičku. Jsme tak uchváceni a zapleteni do svého subjektivního vědomí, že jsme zapomněli na odvěkou skutečnost, že Bůh promlouvá hlavně prostřednictvím snů a vizí. V období lidských dějin, kdy je veškerá dostupná energie věnována zkoumání přírody, je v podstatě člověka, kterou je jeho psychika, věnována jen malá pozornost, přestože se provádí mnoho výzkumů jejich vědomých funkcí. Ale skutečnost složitá a neznámá část mysli, v níž vznikají symboly, je stále prakticky neprozkoumaná. Zdá se téměř neuvěřitelné, že ačkoliv z ní každou noc dostáváme signály, rozluštění těchto sdělení se zdá být příliš zdlouhavé na to, aby se jím zabýval kdokoliv kromě několika málo lidí. O největší nástroj člověka, jeho psychice, se málo přemýšlí a často se jí přímo nedůvěřuje a pohrdá. Je to přeci jenom psychické. Znamená příliš často, je to nic.